Ahoj, moje milé baculky a jejich příznivci. Vítám vás u jubilejního 10. dílu Tančíme s baculkou. A protože to pravidelně střídáme, dneska nás opět čeká aerobik a to je tak asi všechno, takže můžeme jít na to. Můžeme se trošku uvolnit. Stop. A jdeme večka. A na druhou stranu a ruce jinak. A jdeme do strany. A budeme dělat to sami a vytočíme se trošičku. A jdeme do strany. A jdeme. A skočíme se zase málo. Stop, malý odpočinek a jdem do strany. Děkuji.